určete místo dopadu, přepínám. Odhadovaný dopad na souřadnicích 538409, přepínám. Sluníčko na venku krásně svítí a já vás vítám na naší, vaší oblíbené vlně cool muziky. Dnes to bude pohoda. The sun shining every other day. Everything is perfect the way it is. I don't wanna change it, just want it how it is. Who is this boy lying here? Why is he here? Oh, what the hell happened last night? Where did I go? Have I done? And what the hell did we fight about? Don't wanna see you cry in a perfect world. It's just me and you. Čau, já jsem Jakub. Nebo Kuba, jak mi vlastně všichni říkají. A tohle je Lucie. Dobrá, co? Poznali jsme se už dávno. Pořád jsme se tak nějak oťukávali, až jsme se prostě dali dohromady. A všecko bylo super. Měli jsme se moc rádi a dělali jsme pro sebe první, poslední. To je paráda! Časem to ale mělo háček. Dělej ty, brzdo! Běžím za tebou. Tohle nejsem já. No počkej, už jdu pro tebe. Hej, je tam někdo? Haló! No, Tome, to nic není. Haló! Kašli na to, pláv! Tome? Tome! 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 Nedělej! Bála se. Co to bylo? Kam to plaveš? Chci se mrknout, co tam spadlo. Ježkovi oči.
Jo, hned. Tak pojď, kámo. To je matroš. Feťáci hnusný. Kubo, jsem doma. Čau, Zlato. Jaká byla voda? A jak se má Eva? Slyšel jsem, že jim to s Pavlem nějak skřípe. Kdo by to o nich řekl, co? Vždycky to vypadalo, že jsou úplně v pohodě, ale tak třeba se to ještě spraví. Co myslíš? Co? Tak. Měli bychom zajít nakoupit. Tohle jsou poslední těstoviny, co jsem našel. Sice nevím, co sakra dělali v mrazáku, ale díky tomu asi přežili. A ta omáčka je taky čistá improvizace, no ale s trochou sejdat to bude OK. Tak. Mua. Tak, tady to je. Přeju dobrou chuť. Celkem to ujde, co myslíš? Co ti je? Nevím. Je mi nějak špatně. A nechceš si jít lehnout? Asi jo. Je ti dobře. Ty úplně hoříš. To je dobrý. Luci. To není sranda. Pojedeme do nemocnice, zavolám Tomovi a uvařím ti čaj. Počkej tady. Haló? Čau, Tome, nespíš? Hej, vůbec, kalím tu s Mikem. A piješ? Hej, ne, dneska je mi strašně zle, ty vole, dělám šoféra. Lucce je hrozně špatně, má brutální teplotu a chtěl bych s ní radši zajet na pohotovost. Hej, ty nemáš tu káru, co chceš svést? Kdyby se za chvilku mohl, tak by to bylo dobrý. No, do půl hodiny, kámo, není problém vůbec. Tak díky moc, Tome, super. Majku, ty vole. Tome! Haló? Čau, Tome, nespíš? Hej, vůbec, kalím tu s Mikem. A piješ? Hej, ne, dneska je mi strašně zle, ty vole, dělám šoféra. Lucce je hrozně špatně, má brutální teplotu a chtěl bych s ní radši zajet na pohotovost. Hej, ty nemáš tu káru, co chceš svést? Kdyby se za chvilku mohl, tak by to bylo dobrý. No, do půl hodky, kámo, není problém vůbec. Tak díky moc, Tome, super. Majku? Majku, ty vole, co to děláš? Tome!
Už je mi líp, nikam nemusíme. To neblázni, Tom tu za chvilku bude a pojedem. Pojď si vypít ten čaj. Ale proč? Mně je fakt dobře, proč bychom někam jezdili? No, bezva, výtah nejede. Budem muset pěšky. Schody, asi je mi za slabý. Víš, co říká pan Tichý? Výtah je pro sráče. No jo. Zavolám mu. Jo. Snad je fakt líp. Tom to nezdvihá. Asi už je na cestě. Aha! Ty máš drobný. Ty vole. Běž! Tome, padej! Kubo? Pomoc! Pomoc! Pomožte někdo! No tak prosím, pomožte někdo! Rychle! To snad... Hej, co to je? Vrať se! Jsi v pohodě. Jsi v pohodě. Pojď, vstávej. Dobrý. O Tome, bála jsem se. Kubo, není ti nic? Hele, ňufáčci, nechci rušit, ale je to aj za městem. Co to kurva bylo, chlape? Nevím. Vole, není to Majkova kára. Jo, je to Majkova kára. Ten demen zas řídil vožralej. Co je? Tak to je Megamagor. Do prdele, já ho zabiju. Kdyby to aspoň nebylo poprvý. Už to někdy udělal? Jo, je to debil. Vole. Už je ti líp? Jo, už předtím mi bylo dobře. Jenomže ty mě nikdy neposloucháš. Kde Tom? Co? Tom někam zmizel. Majka jsem nenašel, jenom tohle. Jdu se tam ještě podívat. Co říkal? Co? Proč zrovna nám? Tom je mrtvej. Kurva. Kurva. Ah!
Asi už se stáhli. Už jsme je setřásli. Hele, frajere, a taková kontaminace vzduchu ti nic neříká? Vždycky je to stejný. Kde se ten transport zasek? Už tady čekáme půl dne. Co jsem zač? Mají trochu rušné. Ubývá nám čas. A co evakuace? Hodně lidí se podařilo dostat do bezpečí. Situace je ale stále nezvladatelná. Už aby se to nějak hnulo. Ještě, že jsme chytli ty dva. Momentálně probíhá analýza viru, tak doufám, že ti kvůli té tvojí cigaretce nebudou muset prohnat hlavu kulkou. No, vidíš, že to jde. Najednou. Tady být nemůžou. Pořádku. Radši už to zbalíme. Co když nás uvidí? Já mám strach. Jsou důru! Děli, pojď. Zpátky. Judy! Tam sakra zbířeli! Luci! Luci! Žádí! Tu zbraň teďka položí. Nepřeskočilo ti? Nechceš se uklidnit? Luci, není ti nic? Kubo! Asi zabila. Já ho zabila. Zabila jsem ho. Tenkrát to bylo dost špatně. Ludce z toho všeho nebylo zrovna nejlíp. No a mě začínalo být pěkně blbý. Ha!
klíčový subjekt je stále na úniku. Tak tu laskavě nestůjte a zajistěte situaci. Není času na zbyt. Myslím, že je po něm. Ale můžete mi klidně říkat, Brute. Tak vy fakt nic o tom, co se děje, nevíte, jo? No ty krávo, to mi ho teda vyndej. Nikdy bych neřekl, že tady ještě někoho takového potkám. A to jsem tu už potkal kdekoho, ale většina mi chtěla spíš uhryznout zadnici. Asi je to v suchu. Bacha, kam šlapete? Všechno to začalo asi jako obyčejná chřipka, akorát zhruba tak svinsky rychlejc. Do hospody přišel nachcípaný kámoš. O nic nešlo, dokud nezačal žrát druhýho kámoše. A když mi pak oba šli po prdeli, tak si myslím, jak vás kousnou, tak to hned máte taky, to už je lepší rovnou zhebnout. Bacha! To bylo pokus. Jsou tady. Běžte! Běžte! A kde jsme? Kam teď? Kam teď? Nahoru, hospody! Smrde! Nesmíte se s nima srát! Ti jejich nejsa víc? To je nějakým zasraným zombie filmu. Pojďte. Nezma nalevo. All right.
jsme v bezpečí. Mě jich tam dost, ale za chvíli daj pokoj. Co čumíš, vole? To je můj pelech tohle. Kde to jsme? Většina baráků je prázdných, ale tady jsou jenom ty svině. Naběhla armáda, nějaký kravaťáci a začali to tady vyklízet. Prý výjimečná krizová situace. Ale v televizi o tom bylo hovno. Všude hovno, tak jsem jim řekl. Hovno, vole, nevěřím jim sviním, vole. Pěkně jsem zůstal tady. Nevím, co jsou zač, ale na mě si ty kurvy nepřijdou. Počkejte, skočím vám pro jídlo. Yeah.
docela dobře sem odpad. Běžte. Tak se konečně shledáváme. Uklidněte se a posaďte se, prosím. Váš kamarád to jistě uvítá. Dozvím se už konečně, co se to všude děje. A kde jsi? Otázek se jistě nabízí spousta. Teď je ale potřeba, abyste chvíli poslouchali. Ale co se děje tam venku? Věnujte mi laskavě trochu času. Začneme trochu obecněji. Nože, jak jistě víte, vesmírem se potuluje spousta těles. Pozorujeme-li takzvanou padající hvězdu, jedná se o meteor. Obvykle kus nějakého letícího kamene či jiného nerostu, který před dopadem na zemský povrch shoří v atmosféře. Co to tu plácáte přece tam venku? Vydržte. K tomu se dostaneme. Již nějakou dobu však zkoumáme výskyt velmi zvláštního typu těles. Na první pohled se podobají meteoritům. Ale vymykají se jejich běžným vlastnostem. Zarážející je jejich nepřirozená, skoro až technická dráha. Doposud nenastal případ, kdyby se jedno z těchto těles vyskytovalo samostatně. Dokonce právě naopak, vždy létají ve skupinách, jak jsme postupem času vypozorovali. My? Ke všemu jsou tato tělesa, létající ve skupinách, vzájemně pravidelně uspořádána. Mimo jiné i tato skutečnost napovídá tomu, že jsou vypouštěny, tedy jak se domníváme. Úmyslně. Že bych konečně získal vaši pozornost? Nemožné. Ale zpět k tématu. V historii již mnohokrát obdobná tělesa dopadla na Zem, což nás dovedlo k myšlence invazní teorie. Někdo nebo něco vypouští do kosmu projektily se smrtící nákazou a chystá si tak půdu pro bezstarostnou kolonizaci. Kdo jste? Vaše zvědavost je okouzlující, slečno. Působíme zde již velmi dlouho. Zmíněnou invazní teorii tedy stále sledujeme. Zjistili jsme, že ona vesmírná tělesa v sobě ukrývají zvláštní formu mimozemského viru. Tento virus je znám ve více formách a zapřičinuje katastrofické pandémie následující po dopadu. Během vědeckého výzkumu se ale podařilo o dané formě nashromáždit a získat mnoho cenných informací. A proto z těchto poznatků vycházíme dodnes. To není možný.
průběh šíření infekce je poněkud nestandardní. Po dopadu nakaženého tělesa na zem se z něj po určité době uvolňují plyny obsahující primární podobu viru. Při kontaktu s prvním hostitelem se mu na základě funkcí jeho organismu přizpůsobuje. A to pomocí jakési kontrolované mutace. Virus navyklý novému prostředí se tak dále mezi jedinci stejného druhu šíří velmi snadno a stále se více přizpůsobuje organismům svých nových hostitelů. To nakonec vyústuje do stádia, kdy zmutuje v dokonalou biologickou zbraň. Takže co se to děje? Lucie, jsme uprostřed nákazy a šíří se velmi rychle. V poslední fázi se nemocní mění v bezcitné bestie otročící viru. Záleží vždy na odolnosti jedince a typu nákazy, s níž přijde do styku. V momentální situaci budeme brzy nuceni tuto oblast sterilizovat, vše vyhubit a srovnat se zemí. To nemůžete, přece jsou venku lidi. Nemáme na vybranou. Pokud... Co? Ve vzácných případech se prvotnímu hostiteli, tedy člověku, jenž je zasažen primární podobou viru, podaří před mutací vytvořit protilátky a virus v sobě stabilizovat. Mluvím o vás, slečno, to vy jste tím hostitelem. Situace se zhoršila tím, že z původních dvou subjektů jste zbyla jenom vy. Dvou subjektů? Ano, na místě dopadu meteoritu byly pozorovány dvě osoby. To je Tom? Cože? Jak jistě víte, váš přítel už je mrtev. A vy jste nyní poslední, kdo má klíč k tomuto viru a může tuto situaci vyřešit. Co? Ty a Tom? Jak jsi jen mohla? Promiň, Kubo, já nechtěla. Je taky nemožné. Projevuje se u něj první stav. Můžete mu pomoct. Kubo, ne! To je dobře, že už jste se probudil. Měli jsme o vás starost. Kde to jsem? Kde je Lucka? Lucka... Dokel... To je taková... Takhle bych nemluvil o někom, kdo za ten váš život položil ten svůj. Počkejte! Jako blázen jsem se v tom opuštěném sanatoriu ještě nějakou dobu zmateně motal, než mi došlo, že jsem tam úplně sám. V tom rauši se mi vracela jen trpká vzpomínka na Lucii, která mě podváděla s mým nejlepším kamarádem. Až časem mi všechno došlo a dal jsem si dohromady to, co se nám ten starý pán celou tu dobu snažil vysvětlit. Jsem naživu. Nevím proč. Nevím, kam se všichni poděli a co se vlastně stalo. A už vůbec nevím, co je s mou milovanou Lucií. Zbývá mi už jenom to poslední, co člověk v tomhle krutým světě má. Naděje. Ale jedno vím jistě.
svině mě jen tak nedostanou.